Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě všechny, co mají rádi svět čar a kouzel, a dnes vás vítám u dalšího videa na kanále Cage Dragon. Nedávno jsem si chtěl pustit jedno video na kanále Smrti Jeda, kterého jinak zdravím, pokud se dívá. A myslel jsem si totiž, že si připravil pro nás nějaký kvíz. Zjistil jsem ale, že si zkoušel kvíz, který se oficiálně podle svého názvu jmenuje jako Most Difficult Harry Potter Quiz. 90% fails. To znamená, že 90% lidí ho nezvládne, což je docela zajímavé, jestli já patřím do těch 10%, co má na toto dát. Kvíz najdete na kanále Axio Potterheads a můžete samozřejmě jak tady do komentářů, tak mě dolů pak dát vědět, jak se vám dařilo, já si to půjdu vyzkoušet teprve teď. Jak jistě víte, já jsem na svém kanále taky udělal nějaký ten kvíz, myslím, že jsou zatím jenom dva, jeden fanfrpálový a jeden klasický z otázek na Harryho Pottera. A kdybyste chtěli takový další kvíz, který mám v hlavičce, že bych ho připravil do příštího týdne, tak dejte u tohoto videa aspoň 1111 lajků, to si myslím, že je v našich silách, a já se půjdu přesunout na to video. Před námi by teda mělo být 20 otázek, každá je za 5 bodů a na každou máme 12 sekund. Můžeme si počítat body na konci, takže já se to budu snažit odhadovat. Můžeme maximálně získat tady 100 bodů. První otázka už je tady. Jaká je barva vlasů tety Petunie teda v knihách? No, to je jednoduché, to je blondýna. Teta Petunie tam byla blond, to je celkem snadná otázka pro každého, kdo to četl, nevím, proč tam teda musí bude zdávat tady tyhle přechody. Ale už tahle první otázka naznačuje, že by ten quiz nemusel být špatně udělaný, protože vlastně tohle to je třeba právě vyloženě knižní otázka, tak uvidíme, jestli to tak bude pokračovat. Druhá, what are Snape's parents' name? Aha, rodiče Severuse Snape by měly být Tobias and Aileen. Tobias Snape a Aileen Princeová, dobře to říkám. Původně Tobias Snape, který byl vlastně Moodle, a Aileen Princeová, doufám, že to bylo, jsem se to s něčím nespletl. Každopádně máme 10 bodů z 10 možných, třetí otázka. What class is Gilder Lockhart's Order of Merlin? On má třetí řád, tady se ptají, který řád obdržel třetí, ten je vlastně za nějaké jako přispění do kouzelnického vědění, zábavy, něco takového, ten jakoby nejnižší možný z těch třech, což byť měl jako, samozřejmě víme, že on byl podvodník, ale kdyby nebyl, tak si myslím, že možná mohl dostat i vyšší, ale dobře. How many points Harry earned for his performance in second task? Já si myslím, že dostal 43 bodů za ten úkol, že Cedric dostal 47 nebo 48 a on dostal 43, skončil nakonec druhý. Myslím si, že to bylo 43, ale přesně si to nepamatuju. Dostal 45 bodů? OK, tak tady mám chybičku. Vím, že Cedric dostal víc, ale myslel jsem si, že dostal jenom 43. Tak vidíte, tak ne všechno si se zapamatoval. Kdo se nestal jedním ze 7 potrů, za které se přeměňovali? No já to asi budu stopovat, protože jak to vidím, tak já než tu otázku přeložím, tak vždycky mi to sebere strašně moc času. Nechci tím podvádět, ale když to teda už dělám, abyste tomu rozuměli, případně pokud ta angličtina pro někoho je problém. Takže tady se ptají, kdo se nestal jedním ze 7 potrů, kteří odlétali vlastně v rámci toho plánu. Tak buď to byl Mundungus, Flair, Hermiona anebo Tonksová. Mundungus se stal a letěl s Moodym, Flair se stala a letěla s Billem a Tonksová podle mě letěla s Ronem a ona určitě nebyla, takže Tonksová. Ale teď nevím, jestli jak tohle to brát, protože já nevím, jestli podvádím jako takhle, když to takhle chci okecat prostě. Já bych na první dobrou bych to taky vypálil, tu odpověď. Ale tady jsem to chtěl prostě, uvidíme podle otázky, možná to někde budu stopovat, někde ne. Já myslím, že to zase až tak asi nevadí. Zatím máme jednu chybu. What is not true about Chamber of Secrets? Tohle si asi budu muset přečíst, než bych přečetl za těch 15 sekund nebo 12. Takže co není pravda o komnatě nejvyšší potřeby? Není viditelná na pobertové plánku, to je pravda, není tam viditelná. Má zelené světlo nebo zelený odstín, to je pravda. Tomovi Redlovi bylo 17, když ji poprvé otevřel, to není pravda. Jediná lokace, kde hry, jediné místo, kde byly zničeny dva Voldemortovi vitály. To je pravda. Určitě mu nebylo 17, myslím si, že mu bylo 16 tu dobu. Nebo možná ještě 15, ale myslím si, že 16 mu bylo. Jo. No.
Jo. To jsem si myslel, že určitě nebude pravda. Byl jsem o tom celkem silně přesvědčený, že mu bylo míň, protože to už by bylo na konci. According to Mr. Ollivander, James Potter's Bond was... Oh, tak tohle je hodně dobrá otázka, protože já si pamatuju, že on mluvil o hůlkách těch obou rodičů a u jedné říkal, že se výhodně, že v jedné bylo víc síly a výborně se hodila na přeměňování. Jestli si to nepletu. Buď to bylo Charms, anebo Transfiguration. Myslím si, že to bylo přeměňování, ale nevím, jestli to náhodou neříkal o té hůlce jeho matky. To si fakt nepamatuju, ale tohle je fakt dobrá otázka. Cením. Tenhle kvíz fakt stojí za to. Doufám, že jste si ho vyzkoušeli předtím, než se mnou na něj takhle díváte. Yes, zásah. Protože on pak mluvil i o hůlce té jeho matky a nebyl jsem si jistý, které přiřadil prostě tady tuto vlastnost. Ale nakonec jsem si to pamatoval dobře. No tak tohle upřímně vůbec netuším, ale typl bych si to nejvyšší číslo třeba 142. Toto opravdu nevím, to si myslím, že ani není nijak... Je to vůbec v té knižce přímo řečené, kolik jich bylo? Možná tam se potom psalo, že jak se našlo to její tělo, tak se to tam řešilo. Bylo jí 124, tak za tohle se nestydím, že jsem to nevěděl. Tohle je fakt jako hodně zajímavý údaj a zajímavá otázka, takže s tím jsem OK, že tohle nevím. Harry attended nearly headless Nick's. Já si myslím, že to bylo 500. výročí jeho smrti. Myslím si, že bylo 500. To si jsem celkem jistý, bylo to ve druhém díle. Doufám, že jsem se nespletl teda. Yes. Ono to je i v té hře, oni to tam nějak vzpomínají při nějakém úkolu, co plníte pro Zachariáše Smise, tak se ho tam přímo na to ptají. Nebo respektive... On to potřebuje zjistit. What is Minerva McGonagall's blood status? Podle mě je half blood, podle mě je na půl. Půl na půl, podle mě je. Nejsem si tím teďka taky 100% jistý, ale myslím si, že je na půl v kouzelnické rodině narozená. Je to tak. To taky musíme dohledat až jako zpětně, když člověk se zajímá dál na Pottermore a další věci, tak tam to myslím si, že řečené jinak ne. Tohle jsou otázky, které se mi jako nelíbí do tohohle kvízu, protože si nemyslím, že to vůbec vychází o vašich znalostech. Podle mě tohle je fakt úplně to poslední, co byste měli vědět. Typnu 121. Netuším. Myslím, že Brumbalovi bylo 115. Takže by bylo taky 115, aby to bylo jako ještě úplně kouzelné. No, tak bylo. Bylo. Myslím, že Brumbalovi bylo 115, ale to si zas nemyslím, že je úplně jako... Jako vím, že jsem neprošel tady skrz ty otázky, ale dobře, ale nemyslím si, že to bylo, že třeba, když ať to dokončím, že na rozdíl od těch bodů v tom turnaji to byla taková faktická drobnost, ale podle mě ty věky těch postav nejsou v tom ani zmíněné, v té knižce, nebo si to fakt nevybavuju, možná jsou. When Harry's wand gets broken in Deathly Hallows, he tries to perform two spells before he believes it's beyond repair. What was the second spell? How? Řekl bych, že Lumos. Logicky v lese asi zkoušel Lumos. Podle mě první, co zkoušel, tak bylo na nějaké, nevím, myslím si, že zkoušel Lumos, logicky. Zkoušel Expelliarmus? Tak to si vážně nepamatuju, tak ty vole, tenhle kvíz je fakt hardcore. To byla samozřejmě zase, říkám, tohle byla dobrá otázka, ztrácím body jak na běžeckém páse. Who calls Harry Dumbledore's man through and through? Tak to byl Rufus Scrimgeour, nevím jak se to čte, ale Rufus Brousek, že je skrz naskrz Brumbálův člověk, to si pamatuju. Myslím si, že to bylo fakt jako poprvé, že to slyšel od něj. Yep. Tak vidím aspoň, že nemám prostě paměť na čísla tady v tomhletom, to se celkem ukázalo skoro všechno. How old was Sirius Black when he tried to kill Snape by luring him to the Whomping Willow? Kolik bylo Severusovi, když se pokusil zabít, nebo respektive když vyzradil Snapeovi to tajemství o Lupinovi, nebo prostě ať se jde podívat, teda ne Lupinovi, on prozradil, jak ta chodba funguje. Myslím si, že mu bylo tak 15, si myslím, ale tohle je zase takový detail, že to fakt nevím. To je zase otázka na číslo, tak to nebudu vědět. Tipnu si 15, nevím to. Nevím to. Bylo to, podle mě to nebylo až ke konci jeho studia vyloženě, buď mu bylo 15 nebo 16 podle mě. Bylo mu 16, jo, ale zase je to podle mě údaj, který si musíš dohledat podle Pottermore, nebo tak jakože přímo, že to nevyčteš z té knihy, nebo možná to tam říkali, já nevím. Asi říkali, to tam asi říkali. Would it not directly duel with Bellatrix in
Kdo s ní přímo nebojoval? Myslím si, že s Tonksovou právě bojovala. Se Sirusem logicky. S Kingslym nevím a s Remusem si taky nejsem jistý. Typl bych si, že s Remusem, tedy z této čtveřice. Se Sirusem stopro. Myslím si, že s Remusem spíš nebojovala. Myslím si, že ten Kingsley, že tam, když už je tam takhle napsaný, tak mám pocit, že by to mohlo být ono. Je to tak. Že Tonksou vím, že potom vlastně si vychutnala, že na tu, jako podle všeho jí zabil, myslím si, že jí zabila pak na tom konci. What is Dumbledore's mother's name? Kendra Brumbálová. Tohle si pamatuju. Tohle nebyla pro mě problematická otázka. Akorát si budu muset spočítat pak ty body, protože reálně si to vůbec nepamatuju. Co jsem kde dal a co jsem kde nedal. Tak, 17. Uncle Vernon's office in what floor of the Granning building? Oh my god. Já vím, že to bylo v 9. patře, si myslím, jo. Tohle je dobrý detail, zase na začátku jedničky se to dá dočíst, ale to si fakt nepamatuju. Myslím si, že v 9. Že to bylo relativně vysoko, protože vlastně jako seděl zády k oknu a neviděl sovy, takže to muselo být ve vysokém patře. Yes, je to v 9. 12. už se mi zdálo moc, takže tady jsem se trefil. 18. otázka, jsem zvědavý, co přijde teď. What is Gildel's Lockhart favorite color? No, tak to je nějaká... No, já to nevím, to je světle fialová, tak já nevím, jestli to je lilak. Tady si budu počítat správnou odpověď, protože vím, že on to tam říkal, že to je nějaká světle fialová. Bude to light blue nebo lilak tady, nebo neo, já nevím, jo, ale jestli si to dobře pamatuju, tak říká to v jaru s jetim, takže to bude, je to světle fialová, tak je to lilak, ale tady si budu počítat bod, protože to vím česky. Nevěděl jsem totiž, jak byla, jako light blue, já nevím, že jo, lilak, dávalo mě nejvíc smysl, nebo lilak, nevím, jak se to čte. Which Half-Blood Princess spell does Harry try first? Který z těch nejdříve zkusí? Podle mě to bylo levý korpus, že ležel někde v posteli a zkusil to prostě jenom tak z prdele jako neverbální kouzlo, že tím někoho zvedl do vzduchu. Myslím si, že to bylo levý korpus. Je to tak. V 6. díle. Poslední otázka. Final question. At what age Nicholas Flamel died? 665 let si myslím, že mu ubylo, protože on umřel těsně po... 665 mu podle mě bylo. Protože ani myslím, že mu bylo 664, když ten kámen ničili. Nejsem si tím úplně jistý a podle mě to bylo takhle. Yes. Tak tohle jsem si pamatoval. Jednička je taková, že to jsem slyšel nejvíckrát tu audioknihu, takže tam se mi dobře odhaduje. Jaké je moje skóre? To si musíme spočítat, protože to upřímně nevím. Nejsem čistokrevný kouzelník, to je škoda, ale jako nedivím se, protože říkám, podle mě ty otázky na ty čísla byly fakt jako zákeřné, jinak jsem si myslím, jako za ty se prostě nestydím obecně, to mi přijde jakože docela v pohodě, tak jak jsem to potrefoval, tam prostě to bylo fakt odhadu, říkám, některé ty věci tam možná řečené jsou, myslím si, že ty věky a úmrtí těch postav vyloženě nejsou řečené v knížkách, nejsou si tím fakt jistý, budu rád, když mi dáte vědět, jestli to tam třeba je. Myslím si, že u toho Siriuse to tam možná i dokonce mohlo být přímo napsané, jenom jsem si to nevybavoval. Věděl jsem, že mu bylo 15 nebo 16, netrefil jsem se. Vy mi můžete do komentářů napsat, jak jste podle vás dopadli. Nejsem čistokrevný kouzelník, teda, ale zase tak mě to netrápí, nedostal jsem se do kategorie motáků, což by byla už hrůza. Pokud se vám tento quiz se mnou líbil, tak budu jedině rád, když dáte like, případně odběr tomuto kanálu a doufám, že to uděláte i proto, že se těšíte na případný quiz příští týden. Mně už teď nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufat, že se uvidíme i u příštího videa.